přátelé, zde na tomto místě, v Normandii v Gambiru, v tomto kostele, jsme s ansamblem Castelcor před 2 lety natočili nové album Zahradní labirint. A tento program, krásný, svěží, se zvuky přírody, vám nabídneme letos v rámci Svatovátavského hudebního festivalu. Tak neváhejte, kupte si lístek na jeden z našich koncertů a po koncertě si klidně můžete koupit i CD. Těšíme se na vás v září někde v okolí Ostravy.